A ty víš za stínu. Ano, vlastně chcete ještě si těšit, tak mě může. Chcete to jenom tak jemně, jo? Za to anovat. No tož, aby to bylo modré. Líbí se vám to aspoň? Ano. No? Lepší jako trofika, že? Ano. Modrá. Bíja. Sobotu všichni na Slovácko. My tam budem.